Zdravím vás, přátelé. Dneska si představíme volně stojící kombinovanou pračku se sušičkou od značky AEG. Kapacita praní této pračky je až 10 kg, no a kapacita sušení je až 6 kg. Tato pračka disponuje technologiemi Ocomix, DualSense, SensiDry a ProSense. SensiDry technologie umožňuje odstraňovat vlhkost z prádla už při poloviční teplotě. Oproti ostatním sušičkám je tudíž mnohem šetrnější a opotřebování tkanin nejde tolik poznat. Technologie Ecomix předmíchá prací prostředek a vyváž a potom přímým sprchováním zvyšuje efektivitu praní. Technologie DualSense vám umožní prát a sušit jemné prádlo, které není určené pro praní v pračce. Jedná se například o kašmír. No a technologie ProSense vám automaticky upraví délku praní, sušení a spotřebu energie. Nastavíte si prací program, můžeme si změnit teplotu nebo klidně i počet otáček. A pokud máme vybírat sušení, tak sušení máme na tři možnosti. U nás konkrétně půjdeme prádlo přímo do skříně. A aby toho nebylo málo, tak ještě tady běží 10letá záruka na motor. Mimo jiné na tenhle model běží akce Cashback, kdy můžete získat až 4000 zpět po registraci na stránkách, které máte uvedeny dole v popisku ve videu. Budeme se těšit u dalšího videa a já vám popřeji pěkný zbytek dne. Nashledanou. elektro.cz.com Od výběru spotřebičů po výrobu celé kuchyně. elektro.cz.com Váš specialista nejen na spotřebiče.